Na pozvání organizace Nugis s Vinem přijel do Olomouce debatovat o stavu českých médiích novinář Jindřich Šídlo, kterého jsme se mimo jiné ptali, jestli je veřejnoprávní televize stále důležitá. Přes všechnu kritiku je dobře, že Česká televize existuje. Já se nemusím tam dívat, nebo nechci se tam dívat pořád na bakaláře, jo, 20 let starý, ale jak jako v řadě věcí, které jsou původní tvorba, která nesouvisí přímo s žurnalistikou, tak i v té žurnalistice je nezastupitelná. Jo. Čeká televize velká debata, nebo média veřejné služby, co všechno se má platit. Jo. Ale jako myslím, že se to pořád té společnosti vyplatí opravdu. Jo. Platit si dobrý veřejnoprávní média. Na české scéně vzniklo v poslední době docela nových projektů, co se týče médií. Vy jste členem jedním z nich Seznam.cz. Přináší tohle médium něco nového? Co to není? No to víte, že jo. To já vždycky říkám, že jo. My se pokoušíme, že jo, o jako ještě větší spojení videa a textu, jo, protože je to i služba čtenářům a my teďka zjišťujeme lidi, kteří přišli z tradičních médií, jak třeba jako i z tradiční televize, tak vlastně z tradičního prostředí, jak tištěných médií, tak jejich internetových verzí, že ten svět jako může být v tom, co můžete dělat, daleko pestřejší. Že můžete dělat prostě americký prezidentský volby, takže sedím ve svém hotelovém pokoji a dělám to přes Skype, jo, a čtenáři se pak, a diváci se pak ptají, proč to děláme ze záchodu, jo, což já jsem na to říkal, až mi příště zaplatí Seznam hotelu Central Parku, bude to lepší. Ale že ten svět je jako daleko otevřenější a ten projekt to má i ukázat. Jak vy sám vnímáte roli sociálních sítí? Já myslím, že sociální sítě strašně ovlivňují, že vlastně lidi už berou zprávy ne, že chodí na ty původní zdroje, ale na to, co vidí na sociálních sítích, což je hrozně rizikový. Jistou dobu ty sociální sítě ničily žurnalistiku i kvůli tomu, jak se tam ty novináři chovali na těch sociálních sítích. A myslím si, že to jako je základní věc, že ty média to musí umět s tím pracovat. I ty novináři jednotliví. Pochopit, jak ty média fungují sociální, jak sítě fungují a k čemu se dají využít, protože jako, taky vás dokážou jako hrozně zničit. Tak je pravda. Myslíte si, že divák umí kriticky vybírat, co je vhodný zdroj? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že jako kritickém pojímání médií máme jako veliký, jako společnost, má jako veliký nedostatky. Vidím to na svých dětech, jo, na svých dcerách, kterým je 13 a 15 tím starším. A jako já jim to vysvětlím, jo, ale jako asi ne každý rodič. A myslím si, že by na středních školách i na základních školách měla být nějaká základní mediální výchova. Ta by neměla dětem říkat, co mají číst, ale měla by je naučit aspoň jako základy toho, jak se orientovat v tom oceánu, z kterého dneska se ty informace tahají. Ještě vzhledem k tomu, že ty lidi jsou vlastně všichni na sociálních sítích a to je jejich prvotní zdroj. Takže jaký je podle váš způsob bránit se těm negacím, které média můžou vyvolat? Já jsem jako profesionální novinář, takže já jako to vím. Jo. Já to nejsem schopen poradit jako tomu širokému publiku, protože to evidentně prostě experimentuje a nemá ani za povinnost jakoby rozeznávat mezi zdrojema, odkud to bere. Ale proto si myslím, že něco jako mediální výchova, o které už jsem mluvil, je prostě nutná, jo, protože bez toho se v tom oceánu fakt utopíte. Jo. Když se podíváme na česká a zahraniční média, je v tom veliký rozdíl? No, já jsem si to myslel dlouho, že jsou ta média nedostižná. Já mám rád anglosaskou žurnalistiku, jako britskou, americkou, a včetně třeba britského bulváru se přiznám, který je vlastně ve své kategorii jedinečný, byť je často hnusnej. Ale často vlastně vidím, že to takový rozdíl jako v jisté fázi už není. Jo, že to horší z americké žurnalistiky tak tomu se to lepší nejlepší z české žurnalistiky. Jako teď mluvíme o seriózní nějaký žurnalistice, klidně vyrovná. Jo. A že děláme věci, které jsou fakt dobrý a které jsou jako stejně špatný, jako dělají oni. Jo. A že i v těch zemích, ke kterým jsme zhlíželi, jako jsou velký problémy profesní. Jo. Jednak jako celý ten obor má problémy, ale že tam najdete spoustu profesních chyb a jako věcí, které byste i tady v tom Česku, jako to tady se přece nemůže stát, tak tam se to stane taky. No. Kde vidíte česká média tak za 10 let? No, teď jsem byl nedávno dotázaný, nevím. Jo. A na to mi někdo řekl, že když jsem šel na internet, tak přece na internetu, určitě. Jo. Ale to je strašně široký pojem. Jde o to, co bude jakoby, jak se ten obsah vlastně bude distribuovat, jak pro něj čtenáři budou chodit a jak se zaplatí, což je povrchní, jako velmi povrchní, ale klíčový. Jo, je to hrozně důležitý pro tu žurnalistiku, protože můžete být sebevědomý novinář jenom ve chvíli, kdy vás někdo nedutuje, jo, kdy jste schopný na sebe sám vydělat. Jo, a to je. Mimochodem John Oliver
v té pevní show po volbách, slavný anglický komik, já jsem za to těšil, jak to vezme toho Trumpa, tak on kromě toho, že pozurážel Trumpa, jak to šlo, tak říkal lidem, teď je čas na to, abyste jako podpořili své média, jo? Abyste, je jedno, jestli to je Washington Post, New York Times nebo nějaký menší projekty, ale teď jako to zachování svobody a demokracie a jakoby toho zdravého prostředí je potřeba mít média svobodný.